Protokol, který jsem právě podepsal, má pro nás a naše potomky v pravdě historický význam. Po mnoha staletích dramatické existence našeho státu je jeho bezpečnost konečně pevně a dobře zaručena, neboť se stává nedílnou součástí bezpečnosti celého euroamerického světa dává nám naději, že naše země už nikdy nepodlehne ani nebude obětována jakémukoli agresorovi a zároveň vyjadřuje naše jasné odhodlání spoluodpovídat za svobodu národů, lidská práva, demokratické hodnoty a mír na našem kontinentě. Milí spoluobčané, dovolte mi osobní poznámku. Když jsem byl před deseti lety ve vězení, v skutku jsem netušil, že za dva roky budu vyhlašovat v Praze jménem Varšavského paktu jeho zrušení a za dalších osm let podepisovat jménem České republiky její vstup do NATO. Myslím, že málo komu dal běh událostí, možnost a čest aby se v tak krátké době mohl podílet na změnách tak významných pro jeho zemi i pro svět. Mám důvod být vděčný svému osudu.